No tak já jsem samozřejmě smutný a trošku naštvaný, protože myslím si, že jsme podali dneska možná jeden z nejlepších výkonů tady. Dali jsme gól, soupeře jsme přehrávali, prakticky po celý zápas jsme se dostávali do koncovky, nevím, kolik jsme měli zakončení. V druhé půli jsme měli x situací, kdy jsme šli vlastně velmi dobře do otevřeného prostoru, do přečíslení a tam se ten zápas vlastně dal rozhodnout už daleko dřív a chyběl nám prostě ten druhý gól, který jsme teda dali ze standardky, ale asi to bylo offside, takže neplatil, ale myslím si, že jsme ho měli přidat ze hry prostě z některých těch situací. A tak ten soupeř, i když nebyl nějak jako nebezpečný, jako myslím, že se nepletu, že asi ta první nebezpečná ta střela pod břevno, jak vytáhl Fliegen, a nevím, kolikátá to byla minuta 80. nebo možná ještě díl, tak to byla taková první asi nebezpečná jejich situace v zápase. Tak jsem si říkal, když jsme to přečkali, že už to dohrajeme, ale nakonec jsme ten gól stejně v té 90. dostali. I když byl podobný třeba, jako jsme dali my, že to brankařovi trošku vypadlo, tak si myslím, že jsme tam měli u toho míče být první my, ale už je to jenom důsledek toho, že jsme prostě nedokázali přidat tu druhou branku, protože ty situace na to byly. Nervy za hodnocení a teď už prostor pro vaše dotazy. Já bych se zeptal, jak vás ovlivnila ta střídání, jako vynucená, říkal Dominik Preisler, že kluci byli zraněni a vlastně ten střed pole nebo Talověrov plus ty dva museli jít pryč. No, tak my jsme s tím trošku, jako jsme o tom věděli, protože už v poločase měli problémy, Max a Cherry, takže jsme to nějak připravený byli, oni ještě chtěli zkusit a hráli vlastně nějakou dobu a myslím si, že fungovali dobře prostě, takže samozřejmě jsme to oddalovali, to střídání, ale nakonec jsme se tomu nevyhnuli a nechci to házet na někoho, jako to ne, jako prostě my jsme tam měli víc hráčů, jsme to mohli rozhodnout prostě v té ofenzivní fázi, tam prostě ležel ten klíč, no. Co bylo za problém u těch breaků, protože fakt jich bylo 4-3, 3-2, tam byly 5-4. No, tak já si myslím, že někdy ta poslední přihrávka, někdy to zakončení, někdy i takový ten timing vlastně toho řešení a byly tam asi dvě, tři situace, kde si myslím, že se mohly být i trošku agresivnější. Jste hodně rozladěný nebo takový? Tak jsem zklamaný, no. Protože si myslím, že ten výkon dneska fakt byl dobrý, jako, že prostě nepamatuju se za mě, když jsem tu byl, že bychom jakoby v tom zápase takhle herně dominovali nad někým a i když jsme třeba Teplicem dali 5 gólů, tak jako pořád tam byly pasáže, kdy jsme nehráli dobře, nebo kdy ten soupeř se dostával do koncovky a dneska jsme těm Budějovicím vlastně nedovolili nic, 80 minut a myslím si, že jsme herně jako fakt vypadali dobře a prostě zasloužilo si to asi vyhrát, no, ale prostě ten fotbal je v tomhle tom takový někdy krutej, že jsme nepřidali pojistku a proto jsme ten gól dostali. Že to je o gól, tak vždycky ten gól dostat můžete prostě, no.